Tak ahoj planetáci, já vás tady vítám znovu u dalšího dílu stavění Jazzu v Planet Zoo. A hlásím se tak trošku po delší době, protože se staly nějaký věci, měl jsem nějaký úraz, měsíc s kolenem, v ortéze a tak podobně. Takže nebylo moc času si sednout za počítač, spíš to bylo na ležink na posteli. Ale teď se mi konečně povedlo aspoň trošku něco přidat do Jazzu, tak jenom chci v rychlosti nebo nějak tak krátce ukázat, co mi maličko přibylo. Takže pokud si pamatujete z předchozích prohlídek, tak tady jsme měli, když to mám tady tak v ptačí perspektivě, tady máme takový ten opičí svět. A já teda zabloudím na průzkum tady někde, kde nám začíná ten opičí svět a celá tady tahle ta cestička de facto je nová, tak můžeme si to prohlídnout. Já to tady přehodím do režimu průzkumu a půjdu sem. Tak, tady máme teda ty schody z toho kruhového, nemůžu říct z kruhového objezdu, ale ano, z kruhové vyhlídky, tak tady máme tu štráse, která nám jde k opicím, ale my dneska zahneme teda tady doprava, kde tady už jsme párkrát byli a jsou tu kapibary. Možná by se nám tady hodilo znovu nějaká ukazatele, když to mám tady, ty ukazatele mám spíš na opice. Tady by měl být teda, tady mi rozhodně chybí a to dodělám velice brzo, nějaká cedule těm zvířatům, který tady jsou, ale určitě teda si pamatujete to, že tady byla dříve, nebo dříve, už jsme tady byli jednou na prohlídku a je tady takový ten, dá se říct, zadní možná vchod nebo zadní vyhlídka pro kapibary. My máme takový malinký prostranství, když se podíváme sem, tak tady jde dozadu od opic, tady mají zázemí zaměstnanci a tady má vlastně výběh kapibara, když jsme tady šli párkrát dozadu. Možná se tady pár věcí změnilo, tady se můžete nakouknout ke kapibaře, jak tam spí, nevím, jak je to tam teď. Že tam zrovna ani nespí. A nemá tam ani pelíšky. Takže tady se jde teda k těm kapibarám. A tady od kapibary se nám to rovnou zase stáčí k dalšímu výběhu, který nám tady začíná takový, dá se říct, australský koutek. A je to výběh pro dinga. Tady mám nějaké cedulky, ale nemám tam ještě nějaký popisky, takže to by se taky možná mohlo změnit. Dát tam nějaký zajímavější popisky. A já zkusím, jestli se tady dostanu přímo k dingovi. Tady nějakou vodičku. Tady je krása. To je náš dingo a jeho výběh. Takže tady má už nějaké štěňátka. Tady je taky štěňátko. Teď to budu muset brát takhle. Eliška a tady je malé pejsek. Malý štěňátko, takže je to krása. První štěňátko, který oni měli, byl Danny. A to si myslím, že už je tam ten vzadu, tady tenhle ten. A toto už je takový malinký, nový. Protože jsem vlastně do zoo jsem přivedla jenom páreček. A první štěně, druhý štěně teda. Teď nevím, který z nich je to teda to štěně. Toto rozhodně ne, toto je... To je rodič. Je to mamka nebo taťka.
Takže to je náš dingo. Tady když půjdeme ještě tady kousek odsud, tady vidíte, že můžou běhat celkem víc, protože ten výběh pro ně je podél tady tahleté řeky. Tak. A jak si tady běhá. Takže tohle by byl teda dingo. A už jsme zase dole tady. Tady na tomhletom náměstíčku. Já se teda vrátím zpátky do režimu průzkumu. Tak. A můžeme jít teda odsud dál, aby jsme viděli, co nám tady přibylo. Tady je takové mírné posazení. Nějaké ty australské lavičky a tak dál a tak dál. A tady od toho dinga můžeme jít dál a tady máme nový výběh, který je pro klokany. A vidíme, že tady máme prohlídku průchozí, takže klidně se můžeme vrhnout do tohohle výběhu. Jinak já ještě než ho třeba projdem, tady máme nějakou cedulí, že tady si můžete v automatu zakoupit. Víte, jak to bývá v zoo, třeba takový ty mince, kde máte přímo s nějakým zvířetem. Tady máme, si můžeme kouknout, jestli tady je neuvidíme spát. Ale zrovna asi teda čas spánku není. Tak když půjdeme tady po té cestě, buď se můžete podívat jenom takhle. Ještě se otočíme, jak ta cestička vypadá, tak. Prostě taková kukaně, že se můžete podívat tam. A nebo vlezeme tady dovnitř. Normálně by se asi šli tam těma dveřma, ale můžeme projít tudma. A dívejte na toho klokana. A už tam tady sedí. Tam, že nás nenakopne. Krásnej. Klokan je jedno z málo zvířat, teda tady v Planet Zoo, kde můžete udělat průchozí výběh. Že můžete přímo k tomu zvířeti, že je teoreticky klidný k lidem. Takovej skipy. Takže tohle je teda ten průchozí výběh pro klokana. Vím, že tady máme asi tak tři kousky. Zase jsem pořídila vlastně mamku taťku a nejspíš už tady máme tady tohohle malého, což už bude nějaké dítě jejich mládě. Teda nemám říkat dítě, ale mládě. No a tady se dá teda zase vyjít ven. Po případě záleží vždycky, z jaké strany samozřejmě jdete. Takže buď přijdete tudma a vyjdete tudma, nebo naopak. I když asi chápu, že v klasické zoo spíš by to mělo být něco vchod, něco východ. Aby ty lidi možná si... Teďka nevím, jak to v zoo bývá, ale většinou to tak je, že... To je takový jednosměrný. Ale já jsem to dělal dvousměrný, že můžete prostě z kterékoliv strany tam vlíst. Možná v reálu ještě bych si musela víc
Když jsem byl v Brně v zoo, tak je samozřejmě ta brána byla dvojitá, protože takhle, když tam ty lidi chodí a takhle by zůstala dlouho rozglábená ta brána, tak asi normálně by to zvíře uteklo, takže tady by mě možná ještě chybí nějaký a trošku pojištění té druhé brány, aby náhodou to zvíře neuteklo. Tak, tady teda, když jdeme od Klokana, tak tady máme další domeček a ten je pro koaly. Teď jsem teďka dostavila jakoby naposledy a chtělo by to možná ještě nějaký úpravy, nějaký dodělávky, ale na takovou tu mírnou prohlídku zatím, abyste věděli, co se děje v Jayzu, tak to prozatím stačí a já zase budu někdy napříště to dodělávat, dozdobovat a tak dále a tak dále. Takže tady, když přijdeme dovnitř, tady máme nějakou mapu Austrálie, pěknou koalu. A tady se dá dovnitř vidět, pokud tady jsou někde. Měly by tady být zase dva kousky. Jo, tady nám lozí, krása. Jeden je tady, druhý tady. Krásně si vyšplhal nahoru. A zas dolů. Ještě jsem ho teda neviděla šplhat tam nahoru. Nevím, jestli tam vyšplhá tak vysoko, ale proč by ne, že? Možná jo. Já tady přejdu přes to sklo, ať ho vidíme možná líp. Krásnej média. Krásný koaláci. Takže tohle to je taková ulička australská, dejme tomu. Teď jsem viděla nějaký si ten dokument o tom, jak v Austrálii byly ty požáry, jak zachraňovali koalátka, jak byly popálení, všetci to bylo takový jako chvilkama smutný, jak ti koaláci vlastně a v tom požáru si zachraňovali život a díky bohu, že jsou lidi, který nepomáhají zachraňovat. Takže koaly jsou taky hezcí medvíci. Takže to je ten jejich výběh. Tady teda, když já se vrátím nenápadně, jakože procházíme zdí. Když se tady vrátím do té chodbičky, tak se tady dá jít ještě na druhou stranu. Nebo na druhou stranu, dá se jít tady sem. Tady de facto, když oni si zalezou, teď tam nebudou, protože jsou venku, tak se dá tady kouknout do té jejich spálničky. To říkám po slovensky, ale ložničky česky teda, dobře. Takže tady tak oni přebývají, když jsou vevnitř. A tady máme jenom, je to tady zatažený takovýma dveřma, ale tam je jakoby zázemí pro zaměstnance. Jsou to prostě jenom takový budky, taková chodba pro zaměstnance, kde máme ty zaměstnanecké budovy. Tady když vylezu ven, tak jsou tady další, ale ty ještě nejsou úplně upravený, takže tady jakože ještě to vůbec moc není doděláno. Takže můžeme jít zase zpátky sem. Takže myslím, že ten Koala House nebo domov pro koaly je takový celkem hezký. Pár koal se tam vleze. Při nejhorším, když je ta myšlenka, že když jich bude víc, tak tak se dá zezadu přistavět další výběhy. Proč ne, že jo? Taková je ta myšlenka, když se jim budou rozrůstat ty koaly, tak se tam dá přistavět a
Budou tam i další párečky, nebo potom ty mláďata s maminkou a tak dál, tak dál. Tady jenom na druhé straně, tady máme de facto jenom takový lesík s nějakýma důležitýma věcma jako transformátor a tak. Tady tenhle ten strom a úplně není moje práce. Je tam něco doděleno, je tam něco vymazáno, jinak je to z workshopu. Klidně si ho můžete tam někde najít. Určitě, když zadáte do workshopu stromy nebo tree anglicky, tak se vám to tam zobrazí. Někdo se tady pěkně pohrál tady s těma liánama. To já bych asi si tak úplně s tím nehrála. Ale je to dobře udělaný strom, protože je to zkombinovaných několik větví, několik stromů dohromady, takže ono to pak v konečném výsledku dělá tady tenhle ten gigantický strom. Takže ten jsem tady dala jako takový solitér a prostě tady okolo dosázela nějaký rostliny a kamině a tak dál. Tak, tam se ještě dál podíváme a teď máme před sebou tady další. Další budovu. A tady vidíte Night a to je samozřejmě z doby, kdy teda vyšel balíček z Shera. Nejsou tam, já jsem to chtěla udělat tak, že by tam bylo víc takových nějakých nočních zvířat, ale de facto tam jsou zatím jenom expozice netopíru. Takže když tady vejdete dovnitř, tak tady prostě před váma se tady začnou objevovat tady tyhle ty dva vchody jenom. A to je de facto základ celé tady té budovy. Když půjdeme ještě sem, tady na tu stranu, než projdeme expozici, tady je takový boční vchod. A boční vyhlídka, průhledná stěna. Takže de facto ti návštěvníci, kteří nemají, jak to říct, možná žaludek na to, úplně vlíz dovnitř do té expozice, tak se můžou tady koukat přes sklo, což bych byl asi možná můj, což by byl můj případ, tak já bych se šla asi podívat tady jenom přes sklo. Vůbec bych asi mě netěšil vůbec nějak zájem, jakoby vlízt do expozice konkrétně netopíra a jo, užít si toho, že vám bude výskat ve vlasech netopír, tak to já prostě nemusím. Ale jsou takový odvážlivci, kteří to můžou. Takže tady někde by měl lítat netopír. Kde on si bude lítat, to nevím, ale spíš tady vidím, že tady nám visí takhle na stropě. Zatím je tady asi jenom jeden. Nevidím, že by se nějak to tady rozšiřovalo. Tady je další. Tady vidím, že další. A myslím, že mám tady znovu v každé téhleté expozici jenom po jednom páru. Takže čekám, jestli si z toho něco vyvrbí. Možná, že by bylo, nebylo od věcí tam přidat, protože ty netopíři jako žijou ve celkem velkých skupinkách, takže jeden a jeden asi není moc dobře. Ale já to dělám taky vždycky jenom proto, že někdy, tady už vidíme, že nám tady lítá, to je druhé. Kam zaletěl se? Tady lítá, no konečně, aspoň tady někdo lítá. Tady nám to lítá pěkně. Tak. Tady ti jsou taky akčnější. A já jsem chtěla říct jenom to, že já do těch expozic vždycky fakt dávám jenom po párečku, i když třeba ty zvířata jsou zvyklí být ve větších tlupách. Snažím se to dělat z důvodu toho, že když stavím a stavím, protože mám už zkušenost z první Jayzu, že prostě se mi hra sesypala. Takže já tak trošku, možná alibisticky, ale z důvodu toho, abych nepřišla o všecko, de facto jenom tím, že se mi tady zbytečně přemnožijou ty zvířata a že to prostě má zatah na grafiku, nevím. Možná někteří mi řeknete, že to o tím to asi nebude, ale
Tak jako samozřejmě čím více položek máte v té hře, tak tím vám to tu hru samozřejmě zabírá místo nějak na disku a paměti a tak dále a tak dále. Takže se to snažím i šetřit těma zvířatama. Pokud nemusím vysloveně, tak tam dávám jenom zvířata tak, ať prostě tam jsou. Ale nemusíme je totálně přemnožit. Tady máme nějakou chatu ošetřovatele. To už je prostě jenom chodba tady z téhleté strany. Tady de facto už nic není. Takže to je spíš tam té jedné strany. Ale možná udělám... Tamto jsem chtěla z té jedné strany boční, možná by nebylo na škodu. Tady z téhleté strany udělat taky aspoň nějaký malinký okýnko, aby v případě ten, kdo opravdu nechce jít do téhleté expozice průchozí, se mohl tam aspoň podívat. Tady to nemám ještě, ale asi to tady udělám taky, protože de facto je to dobrý. Když si vezmete nějakou, nějakou maminku, co přijde s dětskem do tak taky třeba nemusí zrovna jít přímo dovnitř a přesto to můžou vidět přes sklo. Takže musíme myslet i na takové návštěvníky, takže to nejspíš dodělám. Takže tohle to je ta budova v uvozovkách noční, možná tady ještě přemýšlím o tom, že na tu chodbu bych přidala nějaký ty malé expozice s nějakýma zvířátkama, které by tam vůbec nebyly na škodu. Aby ta chodba se trošku zaplnila. Takže tady, když půjdeme dál od nich, půjdeme k dalšímu výběhu. Tady vidím, že to je nějaká garáž pro, dejme tomu, zásobování a tak. Tady sejdem a můžeme jít tudma. Tady máme nějaký stánek s jídlem. Nic zvláštního. Tady pak je cestička, teda když už jsem tady, tak to projdu. Tady je cestička zpátky ke gorile, takže to je vlastně ten okruh od gorily, takže tady se nám akorát napojila další cestička. Takže tady jdeme takhle kolem toho stánku, tady si můžete něco koupit, tady si můžete sníst na stojáka a pokračovat a tady jdeme k dalšímu výběhu, kde máme pásovce 9-pásovýho. A tady nám chodí pěkně, tady si nám to lumpačí a víme, že jde ven. A jde ven. Tak aspoň trošku jsme ho stihli, tady má prostě takový vnitřní zázemí. Tady asi další nebude, možná ten druhý je taky venku. Takže tady můžete vyjít a ještě jít sem. A oni vlastně obejdou tu budovu a většinou přijdou sem tady na ten... Musela jsem to udělat teda tím stylem, jakože ať mají aspoň nějaký zázemí, ne od těch návštěvníků. Protože tady vlastně zepředu se můžou podívat, odtud se můžou podívat. A no vidíte, že se zdržují zrovna tady tak, ale... Určitě, když si ti návštěvníci tam chvilku počkají, tak oni stají tak prochází, takže není to tak, že byste úplně minuli. Určitě byste je viděli, kdybyste tady přišli. Takové zoo. Jo. Takže ty jsme tady za plotem, takže jde krásně vidět, jak si tady lumpačijou. Takže to je ten pásovec. kdo sleduje seriál Přátelé, tak to je vánoční pásovec. Ross, jestli si pamatujete. Ale jinak je to pásovec 9-pásový. To je jenom tak. Tak, tady máme teda sešup zpátky na cestu. Tady máme po pravé straně takovej, jak to říct, takovou klícku, která de facto je teďka prázdná, ale já jsem si tu chtěla postavit takovou jakože prázdnou klícku, nějakou starší, kde dřív býval opičák a teď právě, že prostě byl tam zbudován opičí svět,
tak byl přestěhován tam někde prostě do pičího světa. Tady máme prostě prázdný výběh a určitě to znáte, když chodíte po zoo, nebo jste byli někdy v zoo, že prostě jdete a najednou tam nic není. Ať už z různých důvodů, že to zvířátko tam prostě není nějakou dobu, nebo je přestěhovaný, nebo je v karanténě, nebo cokoliv. Tak mě tady napadlo, já jsem nevěděla totiž, co tady dát, bylo tady celkem málo místa, je to de facto jenom tady tohleto, a tak jak to vidíte, plus tady tenhle ten vnitřní, jakoby ukryt, a zatím už začíná nám budova pro aligátora z druhé strany, takže to je jenom takový kousek, takže jsem si řekla, že tady postavím takový nějaký jako jenom výběh, aby jsme zaplnili tu cestu. Myslím, že to není úplně špatný. Ale nicméně jsme teda se dostali k téhleté budově další takového australského typu. A jsou to australského a afrického teda. Úplně ne australského, ale tak trošku se to sem hodí do takové té pouštní uličky, dejme tomu. Jsou to teda surikaty, když tady vlezu dovnitř. Tak tady je zase nějaká chodba. Takhle, ještě by se dala dozdobit víc a možná tady v budoucnu tady postavím víc nějakých jak byste dal říct, nějakých potruby a trubek a tak, ať to nevypadá, že je to takový moc strohý. Tady teda vnitřní část pro surikaty a tady je vnitřní pro psouna. Ten psoun tady ještě nemá moc toho moc vyzdobeno. Nicméně venku to vyzdobeno má. A tam oni se teda více stahují teda ven. Tady ta vyhlídka bude sloužit dalšímu výběhu. Určitě tady ještě brzo něco vymyslím, zatím teda nevím co. Tady máme toho psouna zvenku. Ten ještě pořádně nemá dodělaný celý ten výběh, jakoby tady to musím si ještě na to dát chvilku času, ty kameně a takhle to obložení. Když tady bychom šli tady k surikatě, tak ta už to tady má mnohem hezčí. Ta už surikata to tady má ten výběh krásně dodělaný. Tak a tady jsme se dostali jakoby na konec téhleté ulice, kde vidíme, že už máme zataraseno a tam dál nám to nepokračuje. Takže tam se podíváme zase někdy příště, až něco dostavíme dalšího. A to je teda to, co přibylo zatím za tuhletu dobu, když jsem se nějak tak odmlčala naposled. Jak říkám, toho času, když prostě musím chodit do práce a není toho tak. A teď mi k tomu přibyl navíc ten úraz, takže teď sice jsem doma, ale nebylo to tak, že bych si mohla sednout k počítači a jet gamesku, takže takže tak to prostě je, ale něco tady přibylo. Každou chvíli, když mám volno, když můžu, tak si tady něco přistavím a nějak zvelebím Jezu, pokud to jde, pokud je možno, tak se snažím, aby to bylo lepší a lepší, nějaký realističtější víc,
Ale určitě vy, co hrajete Planetzu, tak víte, že někdy to jde pomalu. Prostě pokud u toho nesedíte hodiny a hodiny a chcete to mít co nejvíc jakoby svoje autentický, tak to trvá. Proto já jako někdy použiju, používám i, jak to říct, produkty z workshopu, protože některý fakt jako dělat některé věci, které někdo už udělal před váma, je úplně zbytečný. Jo, protože jo, to je akorát zabírá čas. Kdybyste to udělali úplně třeba stejně, že to logicky vychází, že by to mohlo být úplně stejně, tak proč ne? A děkuju všem, pokud tam uvidíte možná někde, někdy svůj prvek z workshopu, tak klidně napište. Klidně napište a já budu jenom ráda. Ale jak říkám, snažím se to dělat i tak, abych jako věci, které sem dám, samozřejmě byly co nejvíc autentický a moje. A což je třeba příklad tady tohoto. Ono to nevypadá, ale je to tak prostě, taky to zabralo dobu, než tady postavíte všechny tady ty chlívečky pro klokany. Jsou tady dohromady sice 4, klokany mám zatím jenom 3. Ale nevím, jestli tady vůbec už leželi tady v tomhletom. Možná, že leží jenom venku. Takže tak. Takže já vám děkuju pro dnešek za prohlídku se mnou. A budu se těšit, že snad brzo zase v Planetzu a v Jayzu něco přibyde. Jak říkám, ať už teda v Jayzu, anebo v Planetzu, jestli přijde někdy snad nějaký nový balíček, nějaké nové položky do hry, nebo nějaký nový zvířata, ať už to bude cokoliv, tak snad se brzo uslyšíme a uvidíme u nějaké další zoo. Tak se mějte hezky a stavějte dál. Takže čau.